No tak nebudu skrývat překvapení, protože to překvapení bylo. A chvilku jsem si to rozmýšlel, protože jsem nevěděl, jestli jsem ochoten se nechat dobrovolně pranýřovat. A pak mi bylo sděleno, že Jan Kraus nebude tak krutý, takže jsem tu účast přislíbil. Já bych se nechal překvapit, tak okruhy a témata jsou různá a široká, takže čekám to, jak říká můj kamarád, pojď na mě z boku, že to od někud přijde, no. Ale já jsem jako celkem otevřený všemu, takže se nebojím nějaký diskuze. Mě možná jako do jistý míry zajímá, kde bere ten důvtip, který provází ty jeho vystoupení. A i když cítím někdy z něj taky jistou nervozitu, jako že má svoji vlastní osobní, tak přesto jako se mu to vždycky podaří v průběhu toho rozhovoru překonat. A já mám prostě tuhle jeho show rád a to říkám zcela upřímně a jsem jako divákem. A ten prostě fór, ač chápu, že to má jistý koncept, tak ten fór a ten důvtip, který provází každý vystoupení, se mi líbí. Teď tady před natáčením zrovna jsem trochu lehce opocen, protože jsem strávil nějaký čas v autě zácpě na cestě sem. Ale cítím se poměrně uvolněně a docela se na to těším, tak uvidíme, co to přinese. Doufám, že se nestrapním příliš. Není záček.